On travel check. O co jde? Teď se možná smějete, možná se boucháte do hlavy. Dívte se tomu, jak chcete, ale opravdu tady máme video. Píše mi Red Bull ve 3 hodiny ráno. Ne, stalo se to opravdu náhodou, že mi Red Bull napsal. Ahoj Ondro, tohle se opravdu stává málo kdy. Myslím si, že mi opravdu píše plechovka. To mi nedává moc smysl. Ty vole, co to meleš, ty vole? Tě nezvolá ani slova, co si to říká? Já jsem Ondra Vlček a zajímá mě to, že přijde plechovka s očima a s nějakým děsivým výrazem a bude mě v noci strašit. Dokázal jsem i brečet kvůli tomu, ale to tady úplně nebudeme řešit. Vlčku, ty blbečku, nikdo tě nemá rád, skoč pod vlak. Nebo měl by tady být? Šimon? Oh, hello, yeah! Nasrat! Máš v lednici Red Bull. Dones ho a vypij ho. Začíná mi být tak špatně, že... Red Bulle, kam to letíš? Do prda. Red Bulle! Nechápu to, ten Red Bull tady byl a už tady není. A nebo se mi to zdá. Já už to ani nechci komentovat, nechci se na to dívat.